když už jsem si udělal dovolenou v Kersku, nebylo možno vynechat místa dějství Hrabalových povídek. Tak například tady ve známém filmu Slavnosti sněženek stával Rudolf Hrušínský u vrat a říkal, jak by tady bylo krásně, kdybych tady nebyl. A jenom kousek odtud stojí vilka spisovatele Bohumila Hrabala, než se tady připravuje jeho muzeum. Tohle byl první den mé dovolené a počasí přálo cyklistice, tak jsem si vyjel na výlet. Tohle je slavná hájenka, kde se ty myslivecké spolky hádaly, jestli si dají kančí na šípkové omáčce nebo se zelím. Moje cesta mě vedla přes kerské borovicové lesy, které mám rád. V minulém životě jsem musel být nejspíš Italem nebo borovicí, protože mám rád těstoviny, pizzu a borovice. Borovicím se tady daří, protože jsou tu hlinitopísčité půdy, které borovice mají rády. Večery jsem trávil pohodovým vychutnáváním zdejšího ticha. A krásná tady byla také slunečná jitra. Druhý den jsem byl trochu rozbolavělý po předchozím bezmála 80-kilometrovém cyklovýletu, a tak jsem si vyjel na výlet autem. Musel jsem na druhou stranu řeky, do Milovic, kde dříve bývalo vojenské letiště, a to jsem chtěl vidět. Letiště je volně přístupné a je tady také aeroklub. Odtud je to pár kilometrů do Nymburka, tam jsem se chtěl naobědvat. Je tady spousta obchodů, ale restaurací moc ne. Procházel jsem tohleto krásné město a dokonce jsem našel i trafiku, kde mají mé oblíbené doutníky, ty se špatně schánějí. No a nakonec jsem se velmi dobře najedl v restauraci přímo na náměstí a chutnalo tedy skvěle. Na další den, středu, jsem si naplánoval cyklovýlet odtud do Pardubic po stopách naší někdejší třístovky. Vyrazil jsem dopoledne, abych to do večera stíhal. Jel jsem podle Labe, Nymburk, Poděbrady, zkrátka trasa, kterou dobře známe z našich třístovek. Začínalo být docela horko, ten den bylo i přes 30 stupňů Celsia, ale jelo se dobře. Na obloze byla oblačnost, která naznačovala bouřkovou situaci. Bouřky ale tohohle dne ještě nebyly. Ve velkém oseku byla jasně daná zastávka u známého zmrzlináře, který si nás z našich třístovek dobře pamatuje. No a jelo se dál, tohle je Kolín. Za celý den jsem nic nejedl, jenom k snídani jsem měl 4 rohlíky a tak do Pardubic jsem přijel už trošku vyhladovělý. Jenže restaurace byly všechny obsazené, protože toho dne tady měl koncert Sting a tak jsem se musel spokojit s bagetou v nádražním bufetu. Domů jsem se vrátil pozdě vlakem a druhý den jsem si udělil odměnu v podobě koupání. V pátek za mnou přijeli moji přátelé, kteří v Kersku doposud ještě nebyli. A tak jsme se samozřejmě také šli podívat do míst Hrabalových povídek. A rovněž jsme museli navštívit legendární hájenku, kde jsme si dali přesně kančí na šípkové omáčce a někdo také se zelím. Musím říct, že jídlo bylo výborné, avšak ty ceny poněkud nadstandardní. Když jsme si pošmákli, jeli jsme se vykoupat. Voda tady měla 27 stupňů, takže to bylo úžasné. No a na večer přišly bouřky a byl to první a jediný déšť za celou dovolenou a dost příjemný. V sobotu mě navštívil známý, který se chtěl připojit k cyklovýletu. Chtěl jsem si prohlídnout rozsáhlejší lesy v okolí Brandýsa nad Labem. Krajina je tady opravdu moc pěkná a cyklovýlet se také povedl. V Čelákovicích jsme hledali hospodu a spokojili se s pizzou. No musím říct, že dovolená se povedla.